dnešního představení vystoupení. Za malý okamžik přijde, ano, jestli se dočkáš. Jo, bálovaný český zpěvák Klasta Teufel, aby vám zaspíval svůj jediný single, svou jedinou píseň, kterou jsme i v zápěti okamžitě vydali na CD. Pokud někdo z vás má zájem, za 30 korun v zákulisí prodáváme single Klasty Teufla, doopravdy. Originální CD. Dámy a pánové, přivítejte Klastu Teufla a jeho doprovod Uno Yama.